Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska, sorry, u Magicu s Vendou. Já, čus. A dneska, jo, stále jsem si nepořídila nový armor. A dneska se tady jdem pustit do Indianu. Je tady taková ta indiánská vesnice, kdo si pamatuju z toho. Kde jsme to měli? Ono jako se to nacházelo v hodně modpacku. Já jsem to třeba měl i se Simonem, tyhle ty Indiány, ale myslím, že minule v Dobrodruhovi jsme to měli. No, tak jdem se na ně pustit. Po mně už tady pálili, takže já jsem musela rychle utíct od nich trošku dál. A jako, bude to těžší si myslím, protože jich tam je celkem dost a ten týpek... No, je... Maki, musíme jít nejdřív na toho bose. Pojďme na toho bose. Ten je tady, rychle. Já. Tohle to bude hodně zajímavý. Nejdřív tačku. Nejdřív tačku? Super. Jenže tačka má přes 1200 HP. Jako strašně moc, mi to přijde oproti. Wow, ty mi úplně odhodil. Mě taky. Ale mě třeba zajímá, jestli budeme tady teda konečně moci ovládat ty parchanty. Já vím, že když já jsem to hrál se Simonem, tak mi to nešlo. Nevím, jak nám to šlo? Jo. Nám to šlo? Jsi měli pomocníky, já jsem to měla pak schovaný v čest sakra, já potřebuju někoho sežrat. Škoda, že ty Indiány nemůžeš, protože jsou z jiného módu. Jaký pěkně na prd, teda tě si přiznám. Dejte mi pokoj. Zmet au, si. Au, au. Hele, tak pobíhej. Byla jsem nad vodou, lidi, byla jsem fakt nad vodou. Hele, no. Jestli chceš, můžeš pobíhat kolem dokola. Klidně. Aha, on mi docela dost ubral, takže já musím rychle pryč. Pomoc, Maki! Vezmi si to. Dobrý. Já bych se jako mohla dostat. On furt na mě doma střílí. Jo. Proč střílí furt na mě? Nevím. Proč nestřílí na tebe třeba? Já tam totiž nejsem. Až teďka. Srdíčko jsem dostal. Aha, mě zabil jeden ten z těch Indiánů. To je velmi špatné. Musí mě zapalovat. Dobrý. Ježiš, ten jejich hlasek začne vždycky řvát, to je hrozný. No prostě... Jo, já budu znovu mrtvá, super. Takový prostě... Jo, šílený Indiáni. Jsem naživu. Naživu? Ne, jsem mrtvá. Jsem mrtvá, sakra. Jo, nepamatuju si, že by to bylo až takhle těžký. Já taky ne. Ty krása, co teďko tady na mě zandal za auto. Co to dělá? Viděl jsem jenom kousek, viděl jsem jenom konec, ale hustě to vypadalo. Wow, co se jinak já už nemám žádný armor. Takže možná až příště můžu, tak si vezmu nějaký armor. Možná bylo dobré. Ty bogo, co to dělá? No právě, hey? Jako podle mě má úplně totálně jiný útoky, než předtím tam ty mívávali. Jdem si vzít armor, lidi. Jako tohoto je hodně krutý. Něco, co tady jako máme v čestkách. Aspoň něco, jo. Nebudeme jako teďka koukat, kolik co má, ale aspoň něco budeme mít na sobě. Chápu. Máš tady nicméně ten hrob tady máš, jo. Jo. Teď jsem se koukal. Teďka jako sekla jsem se, takže nevím. Já to teda jo, jako... tak jsem hned umřela, dobře. Já tady furt na ní útočím. Já se tam ani ne to. Nedostanu a už mě zabijí. Dobře. No, já myslím, že už má... Já jsem se spawnula někde dole a tady je... Co tam je? Spawner na skeletony. Dobře. Kámo, co to je? Jako vím, že bych mohla jít nahoru, jo. Mohla bys on mě přitahuje i od sebe. Chceš portnout? Jo, chci portnout, to je přímo pod ním. To je přímo pod ním, tady je vidět ta jeho podlaha. Aha. Tak tam se sem pak půjdeme podívat, potneš mě? Jo, já jsem umřela teďka. Aha, tady jsem lidi umřela, jo, ale potlo mě to sem. A naštěstí tady ty skeletoní na mě nejdou. To buď ráda. A tady ještě nějaká voda, nevím, celkem by mě zajímalo, jaká voda to je. Jestli to je voda, tak ok, ale bylo by hustý, kdyby to bylo něco jinýho, co si budeme. Chápu, počkej, já se tady snažím odsud od něj dostat a jdu tě portnout, můžeš. Kde jsem umřela? Vlastně to ukazuje. On už fakt má málo, už má 400 jenom.
No bysme, běž za něj, já vždycky jdu za něj. Já taky, nebo pokoušela jsem se. Ale 240 už má jenom. Je to fakt šíleně těžký, jo? Chápu. Napište nám do komentářů, jestli to bylo takhle těžký i minule. Já si myslím, že jo. No, mně to teda nepřijde, že by to bylo takhle... A nebo možná to updateovali a má prostě takovýhle jiný útoky, jako jo. Já furt hořím, jo. Aha, Makina furt hoří. Dobrý, už nehořím. 180, Maki. Jo, to by mě nemohlo, 120. Pod stovku, už má pod stovku. Parchant. To dáš, já ti věřím. 55, 47. 20, mám ho, mám ho. Pecka. Dej mi tu hlavu. Vem si tu hlavu, oni už tady nebudou. Sol visage. A ne, ty mě nech. Tady máme někde ten portál, už si tady pro mě týpek dá. Jo. Dobrý, umřela. A pojď se podívat sem. Jdu za tebou. To bylo přímo takhle pod ním. Káš. Jsem teda zvědavý, co tam teda Makina bude mít. Jinak, čím se vlastně spavnovaly tam ty? Musíš sebrat ty hlavy jejich. Jo, to já jsem tady někde měl. A jo. Má dungeon prostě pod nima. Nevím, jestli dungeon. Jo, to je dungeon takovej. A do prčic, umřu. Já ničím ten spavner. Ale, jo, tak je to voda, ale předtím měla úplně zelenou tu. Tady nic není. Jo, a tady čestka. Hustý. Black Lotus, beru. Tady taky je jedna čestka. Beru. Je tam nějaký wooden gear, jo, lexika. Jo, mám jednu hlavu. Ok. Nějaká lexika botanika, mám tady dva bredy. Bredy pity. Healer botičky. Dobře. Magic, já nemám místo. No to nevadí. Ale mě to vadí. Nemusí zjít všechno. Poison bomb, tady je. Zajímavý. Že jo. No, chceš ty, máš ty hlavu, nebo máš takhle. Máš tu hlavu jeho. Tu hlavu mám na sobě. Jo, a tohle mi nejde, jo, tak já tě spavnu, jo. Počkej, tak ty to musíš spavnout. No, dej mi to, schválně. Ha! Kámoš! Jo, mám jenom teda tyhle ty dvě. Jasný. Hele, jo, nějaký... já mám jednu na sobě. No právě. To jsi mi nemohl říct, tak tady ještě jednu. Tady je nějaký Infectus, Dweller of the Night, tak ho schválně jdeme zabít. Kluci, dobrý, já jsem ho zabil nahned, aha, tak to jsem nečekal, to bude takhle rychlý. Ale tady by mělo být víc těch hlav. Se musím najíst, promiň jako, krávě. Já jsem ty hlavy všechny vyhazoval, takže měly by tady někde být. Si vem, kolik jsme jich tady jako pozabíjali, co si budem. No jasný. Já ti tu jednu hlavu klidně dám. Jako asi v pohodě, není jako nějak potřeba, ale je to zvláštní, že je to nejsou. Lacha zombie. Zajímavý, že tu takhle nejsou, no ale hlavně je teda, že máme tu hlavu. Já ti dám ještě tuhletu. Dobře. A víc nevidím. Ale tak nevadí. Máme tři. Teďko, co budou chodit s náma? Si vem, že my jsme teďko Maki upíři, který vládnou indiánům. To je divný, co? Možná. Dobrý, tak asi jdeme teda domů, ne? Můžem. Začíná právě svítit sluníčko, víš? Jo. Takže rychle se vyspat, já už se jdu vyspat. Umřela jsem. Vážně musí čumět na mě, jak spím. Jo. Boha, ok. Ježiš, to povídání už mě štve. No, já už teďko despavnu, kam ty knihy mám dát? Udělej si nějakou čestku a dej to do toho. Tak, despavnout, dobrý. A ještě tebe. Ještě tebe si potřebuji despavnout, kámo. Tak, pojď sem. Tak. Dal jsem to tady do nějaký čestky prostě, aby to tady bylo. Ok, tak si to hlavně pamatuju, jo, kde to je. Jo, vím to. Dobrý. Nevím, jestli jsme tím pádem takhle splnili nějaký questy. Myslím si, že jsme asi něco tím splnili. Já vím, že jsme něco tady vyskakovalo. Jo. Bílý magii, jakoby, s tou bílou... Legendary artifacts. Jo.
myslíš? Prostě, hele, budeme to mít rozdělení. Černá magie, bílá magie. Dobře, jinak je to teda 3000 jsme dostali těch penízků, to je docela dobrý. A dostala jsem ještě něco. Já jsem dostal Volar Pat. Ještě dole, sakra. Ten oheň. Tak tam si něco dostal, ne? A jo, bosses. Kill one. Ale já dostala baťoch. Barálko do Sun Chief. Adam's Backpack. Music disk jsem dostal. A dostala jsem Imbuer. Co je Imbuer? Vidíš to, co mám? Jo, pustý. Já dostala tohle. A mám backpack. Oh. Oh. Co? Jo, to můžu tu dávat věci. Hust. Jasný, to je hustý. Zajímavý. Synech. Jako, nevím, k čemu to jo, je. Jo, až mám tohle. Jo, tak nic. Nějaký, tohle jsem dostala, nebudu to, nevím, co to je, koukni na to. Co to je? Nevím. Sun's Blessing. Jo! Počkej, to vyhodím. F-ko? Ne, kamže si to mám dát takhle? Oh! Jo, to je... Ta zbraň? Jo. A to jsem dostala z čestky. To je hustý. Dáš si to právě jakoby do té druhé ruky. Jasný. A pravým tlačítkem, kam ty ukážeš, tak prostě dáš blesk. Musíš mi tady trávu. Pardon. A nebo můžeš dát sneak plus right click. Jasně, pravý tlačítko. Takhle, držíš tohoto. Aha. Hustý. Tak to je mega, ale tak to tohoto, schovej. To schováme, to dám k tý... No víš, co myslím, k čemu. Yeah. Vůbec nevím. Ne, nevíš, jo? No, masce. Dobře. To je to slovo. No, dobrý, tak jo. No a Maki, co jsme ještě chtěli dělat? Nevím. Ty nevíš? Ne, už to se nepamatuju. Kyklopa? Jo. Třeba? A máš ho někde najetýho? Mám, já vím, že byly mám. Tady dva tam, a tím směrem a hned asi tam a tím byl druhej. Maki, mám nějaký vajíčko. Jaký? Spawn Baphomet. Vykopeme díru a... No, aby to jenom nelítalo, jo. Pozor na to. Nestrašně. Doufej, že to lítat nebude. Jestli to nebude třeba nějaký netopér, jo. To by mi bylo jedno. Ale Baphomet, to teda jako reálně nevím. Dobře. Za to. Do prčic. Kolik to má HPček? 600, boha. Takže jo, já jdu k němu. A budu tam takhle hezky dole. To vypadá libově. A ten je tak hezký. No. Nevím, hele, jestli... nemám ho dát třeba jako, že bych okolo... Do prčic, ono to vyslo. Jak jako, že dva bloky můžeš vyjít? On teda všechno zapaluje tady. Ne. Prej, Makina, nestraš mě. No jasný. Takže to musíme Maki instantně zabít. Pecka. Počkej, mě tak napadlo, kde máme tu zbraň? Kam si jí dal, nevím. No, já tam jdu rychle pro něj, proto. Zkus, no bohužel teda Maki, bo jich se asi musí dělat znova všechny stromy. Ne, tyhle ty mi, jsou, je ve vodě. Je ve vodě. Doprč, ale on mě tahal k sobě. Cože? Jo. On mě tahal k sobě. Ty krásy, ty stromy, jak jsou tady všichni po to. Ne, stromečky. Kde je? Dole, ve vodě. O, dobré, tak aspoň nemůžu teda nic uhašovat, nebo neuhašovat, jako... Nehoř. počkej, jak ho mám... Kurňa, jak to, že to nefunguje? Jo, on není to, on není den asi. Dobře, time set 0, prosím, ať to funguje. Sluníčko, dělej. Možná nebo že jsem ve vodě, nebo já nevím, proč mi to nefunguje momentáčko. To umí. Jo, já vím proč, protože já na sobě nemám tutu, nemám na sobě tu masku, že jo, demencem. Rychle, maska, na sebe a... Jdem ho zabít, lidi. To prostě dáme, to dáme. Věřím tomu.
dáme jiný čas. Už jsem tady u tebe. Budu pod vodou, třeba to pomůže. Třeba jo. Jsem měla dát do akvárka někam, asi umřu. Sakra. Už to jde, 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 dávám mu nějaký damage. No, moc mu to neubírá. Mě to tady vyplanil. Moc mu to teda jako neubírá, abych se přiznal. Jako, ne že ne, je to celkem jako k ničemu, teda tady ten, ty blesky, teda abych se přiznal. Umři, umři, umři. Já taky jdu pod něj. A přitom ale nemá tolik hápek, ale... Damage dává jak hovado, co? No. Nebo jakoby ubírám mu jedna. Po jedný mu ubírám. Po jedný? Jo. A jo, taky jsem se teďko toho všimnul, no. Kde mám moji smrt, tamhle? Já jsem furt nad vodou teďka, jakoby, plavuji v vodě, ale jsem nad vodou. A je to možná ještě lepší. Mě právě možná napadlo, jestli to právě nebylo tím, že jsem byl pod vodou. Jestli jsme právě nebyli pod vodou, tak jakože jsem mu... Jo, ubírám mu dva, no. To je super, no. Vá to nějaká ale ženská, ono to má prsa. Ježíš, a jo, toho jsem si nevšiml. Já jsem si toho všiml právě teďko. Co to ale prostě za démon? Co tady spavnul za nějaký hady? Vůbec nevím. Hej lidi, napište nám ještě tak do komentářů, co to je. My jako moc jako vůbec to nevím, co to je. Ty hadí boha. Jako... Už ale kousek, sakra. Už kousek, už má podstovku. Už má podstovku, to dáme. Je, jsem vlesla špatným směrem. Ale teda jako díky tomu teda, že on jako furt neustále má jenom ty ohnivý útoky, tak jako teďko jak jsme v té vodě, tak je to úplně krásná výhoda proti němu. Jo, když to přímo do tebe nenapálí, no. Ty hady podělaný, běžte pryč. Už plavu ven, jde za tebou. Rychle, 40 HPček má. Jo, a já už mám strašně málo, tak rychle, zabij ho. Něco se jsem sebrala pod ním. Musíš ho dodělat. Dole ty hady jsem sebrala. Dobře, musíš ho dodělat. Ne! Jsem tu zpátky. A jo, a taky nějakou věc, co hada. Už je mrtvej. Paráda! Něco jsem dostala, okej. Okay. Dobře, nevím, kde mám já smrt. Tamhle. Tak získala vlastně, tamhle ten had ještě pozor, jo? Toho hada zabijem. Jo. Hele, dostala jsem. No. Nějakou... Nevím, co to je. Nějakou hůl? Nějakou hůl, tu si klidně vem, to nevím, co je. A pak jsem dostala... Kde je ta hůl? Tohle. Kam jsi ji odhodila? Dolů jsi ji odhodil. Já jsem nikam nic neodhodil, kde je? Já jsem jí dala do tebe. Jo tady, už ti vidím. A máš tohle jsem dostala. Caduceus. Aha, to nevím se. Počkej. Co to dělá? To je z módu nějaký bewitchment, když to je něco kouzelnického, ale nevím jak to funguje, protože mi... Ale nevím, co to je. A pak jsem dostala tohle. Démon srdce. To byl démon. Démoní srdce, jo. A tohle jsem dostala. Dostala jsem démon srdce. Epic Shedder Grabback. O, počkej, já jsem to otevřel. Aha. Já to radši neotvíral. Tohle jsem dostal. A co to je? Nevím. No zvláštní teda tohleto teda. Chce mít ještě na toho kyklopa? Myslím si, že ne. Tohle mi stačilo. Chápu. Ok, lidi, já si myslím, že to tady můžeme teda ukončit. Dneska jsme umřeli až, když se podívám na svý smrti, tak jich je jako celkem dost. Musím si to vymazat. Musím. No nic, možná příště se teda pustíme do toho kyklopa, zkusíme ho najít, ale vždycky jsme našli vlastně bez té kopule. Jakože jen tak volně pobíhat. No a teda tak no, takže se mějte krásně a čus. Čus.